Darec, vítám vás u dlouho slibovaného unboxingu nového monitoru. On to vlastně úplně unboxing nebude, protože ten monitor už jsem si rozbalil, sestavil a zapojil, takže dneska si ho spíš tak nějak představíme a dám si nějaký to základní zhodnocení, možná tam dáme nějaký ten test, třeba z Minecraftu uvidíme. Je to monitor AOC C24G1, Full HDčkový monitor s VA panelem a frekvence 144 Hz, doba odezvy 1 milisekunda. Konečně něco, co má dle mého takový normálnější poměr stran, a to 16:9. Ten starý, co měl myslím 5:4, mi fakt nevyhovoval, bylo to hrozný. Díval jsem se, že dokonce tenhle ten má oproti tomu starému i mnohem nižší spotřebu, což je taky pěkný. Nepamatuju si, kolik přesně byl kontrast ale to asi teďkom není úplně důležitý, ten monitor vám dám do popisku videa, abyste si mohli na něho podívat. Stál 4 500, takže docela v pohodě. Přešel mi v téhle krabici, byl mezi tady těma dvěma polystyrenovýma nevím čím, prostě tady mezi tímhle. Bylo tady CDčko, DisplayPort, HDMI a napájecí kabel. To jen byl samozřejmě rozebraný, protože by se tam asi jen tak nevešel. A když jsem to rozbalil a chtěl jsem to sestavit, tak jsem na to čučil jsem na to jak tyle na nový vrata, protože jsem to chvilku nechápal, ale pak jsem přišel na to, že se to sestavuje úplně jednoduše. Nepotřebujete k tomu žádný šroubovák, což je super. Vzadu takhle stačí jenom to prostě nacvaknout do monitoru. Já jsem nevěděl právě, jak se to dělá. A pak jsem na to přišel, že tam je takový tlačítko, díky kterému vyjíždí zobáčky. Když to sestavuje, tak to vlastně ani nepotřebujete mačka, to tam prostě jenom zatlačíte, on to cvakne a je to hotový. Ta spodní část je takhle přišroubovaná takovým šroubkem, taky nepotřebujete šroubovat, což je pěkný. Když jsem se monitor dal poprvé na stůl, tak jsem si říkal, že je hrozně obrovský oproti tomu starému, on je vlastně téměř dvojnásobný. Je téměř jednou tak velký, což je super. Je prohnutý, to už jste si možná na některých záběrech všimli. A je taky docela pěkně nastavitelný, můžete si ho potočit takhle do stran, pak si ho můžete nastavit sklon a taky si můžete nastavit vejšku, což je pěkný, docela se mi to líbí. To nastavení je fakt super. Napadlo mě, že bych tady mohl ten monitor teďkom, ten novej, porovnat s tím starým, ale úplně nevím, jestli je to dobrý nápad, jestli se to dá porovnávat, to je prostě úplně naprosto něco jiného. Zhodnotíme si teda tak nějak ten celkový design. Nebudu vůbec do toho plíst ten starý, protože ten design je úplně něco jiného a ten starý, nevím, jestli by se dokázal vrátit k tomu starému, i přesto, že tady tenhle ten jsem používal asi hodinu. Věc, která mě fakt hodně zaujala, byl ten design, který jako jsem, já jsem ho viděl na obrázku, ale když to vidíte ve skutečnosti, tak je to úplně něco jiného. Ten stojan je krásně nadizajnovaný, ten displej je dotáhnutý mnohem víc do kraju, než byl u toho starého. Pak jsem se díval, že tady ty tlačítka na to nastavení už nejsou vzadu, což pro mě jako nebylo moc pěkný, když to bylo vzadu, moc mě to nevyhovovalo a díval jsem se i popisky, dokonce k těm tlačítkům jsou vpředu, což tam byly vzadu, takže toto je taky pěkný. Docela mě zaujalo, že tady ta dioda, co tady svítí, když ten monitor spustíte, nebo že ho máte vypnutý, tak svítí červeně, myslím. Tak nesvítí moc výrazně, což u některých například školních monitorů vím, že to svítí docela výrazně a že když je tma, tak to člověku docela vadí. Nevím, co bych tomu ještě dalšího řekl, prostě to řeknu čtyřma slovama. Je to moc pěkný. Takže myslím si, že jsme si mohli porovnat parametry oproti tomu starému. Ten starý byl TN panel, tenhle už je VA panel. Rozlišení Full HD versus HD, frekvence u toho starého bylo maximum 75, což mě u tak starého monitor překvapilo. Odezva tam byla naprosto šílená, a to 8 milisekund, to bylo fakt hodně. Bylo to připojený přes VGA kabel, takže jsem tam měl danou redukci, abych to mohl připojit do grafiky přes DisplayPort. Jas tam byl myslím o něco málo větší, což je naprosto v pohodě, tady u tohohle mi to ani nepřijde, že by tam byl nějaký rozdíl. Kontrast tam byl mnohem nižší a
spotřeba, jak už jsem říkal, tam byla větší, což jako... To je tenhle ten monitor je vlastně lepší, mnohem lepší. Tak je to super. Tady tenhle ten taky podporuje FreeSync, nevím, co bych tomu víc řekl, prostě jo, hodně lepší, to je celkem jasný. Dobře, dáme si semka nějaký záznam, například dáme si něco pravděpodobně z Minecraftu, z nějaký 1v1, tady uvidíte nějaký záznam. Já vím, že když jsem to zkoušel poprvé, tak to bylo docela jako... Jsem si na to ani nemusel nějak moc zvykat, protože jako na to, že je to prohnutý, na to, že je to celý větší, je jiný rozlišení a tak. Tak jsem si na to dlouho nezvykal a dokázal jsem hnedka prostě hrát stejně dobře jako s tím starým, což jsem nečekal, jsem čekal, že se na to budu nějakou dobu zvykat. Tu frekvenci těch 144 Hz je jako, je to poznat oproti těm 60, když se ten monitor přihodím do 60 a pak zpátky do 40, 144, tak je to poznat, je to rozdíl. Jako všiml jsem si, že ne každý to pozná, ale poznat to fakt u mě je. Kromě toho já mám ten monitor daný úplně vzadu, úplně na konci stolu a stejně si občas kousek poodjíždím od stolu, protože na to nejsem moc zvyklý, jak to mám, jak to takhle velký, myslím si, že to je o zvyku, ale už si jako pomalu zvykám na to, že je to fakt velký a myslím si, že to bude za chvilku v pohodě. Co bych tomu ještě řekl? Jo, mimo toho jsou tam ještě v tom monitoru repráky, pokud se nepletu, za mě je to hodně pěkný. Když jsem si ho poprvé nastavoval, tak vlastně jsem tam téměř nic nezměnil, jenom myslím, že jsem změnil jas a malinko kontrast, jak jsem to nechal všechno tak, jak to bylo. Zapnul jsem FreeSync, to je jinak asi všechno. Jo, jako čekal jsem si na něj budu zvykat díl a myslím si, že to šlo docela dobře. Úplně nevím, jestli se mi s ním hraje líp, jako možná, že se s ním, že mi to s ním půjde líp to hraní, ale zatím jsem to až tak nějak nerozpoznal, minimálně vím, že to je fakt hezký a že se bude s ním aj líp editovat, protože když tam byla taková ta časová osa, tak já jsem ji viděl fakt jenom kousíček, tady uvidím víc, což je hodně pěkný. Nedokážu třeba tenhle ten monitor porovnat s jinýma monitorama v této cenové kategorii, protože jsem vlastně jiný neskoušel, ale když to porovnám s tím, co mám teď, tak musím říct, že je to fakt super. I podle těch recenzí by měl být hodně dobrý. Vybral jsem taky podle recenzí, ano. Nevím, jestli jsem našel úplně nějaký jako hodně špatný recenze. Jako bych prostě řekl, že to je super monitor za tu cenu a určitě zatím můžu doporučit, nevím jak to bude třeba s poruchovostí a tak, zatím ho mám den, necelý den, necelý 24 hodin, takže jo, zatím teda můžu jenom doporučit. Doufám teda, že se vám dnešní video líbilo, bylo to zase něco jiného než nějaký let's play, takže si myslím, že to snad oceníte. Pokud se vám teda video líbilo, tak můžete dát odběr, můžete dát palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, tak víte, co máte udělat, pokud však dáte palec dolů, tak napište proč, abych věděl ten důvod, proč ho dáváte. Každopádně doufám, že tam budou jenom lajky. A pokud se vám teda video líbilo, tak ho můžete i nazdílet. Ode mě to teda bude pro dnešek všechno a mějte se, ahoj.